Já jsem teda speciálně kvůli této desce, kterou tak jsem už přestih, asi s ročním přestihem scháněl právě tu akustickou kytaru, která tam jako, jako je nejvíc exponovaná a toho ovečna. jako peníze jsem měl, měl našetřený a byl problém to, to samozřejmě to jsem dostat, protože nebyl problém si to objednat, to jsem prostě, prostě, napsal dopisem na Menis Music, jako do, do New Yorku, tam jsem, tam jsem to objednal. Přišla mi nějaká e, proforma faktura, ale jsem potřeboval sehnat ty peníze, teda to znamená nějakou, nějakou valutu, že jo? takže to znamenalo ty peníze tady vyměnit na černým trhu, což byl trestný čin, že jo, kdyby vás chytli. E, no a pak jsem jim potřeboval dostat do toho zahraničí, že jo? takže jsem to zase přes svého kamaráda, který byl na půl Holandian, tak to jsem dal ty peníze, ten je, ten je vyvez a poslal je na, na to menis music. music. Kytara přišla asi za, za tři dny, tady byla prostě letecky. Eh, No a pak ještě byla taková jako dohra, že se to muselo jako proclít, že k tomu mi ještě ten holaďan musel napsat darovací listinu, protože by se mě ptali, kde jste na to vzal ty peníze, kdo vám to tam zaplatil, nebo jak jste to tam dostal. Protože veškeré valuty, tak, který jste měli, tak v té době tak jste musel okamžitě odevzdat ne, v nejbližší, v nejbližší bance a, a vyměnit za, za, za koruny, za které jste si nic takového koupit nemohl, že jo. No, te, přišlo to na celnici, bo, oni to otevřeli, že jo, papíry byly v pořádku a, te, a te, teď na to koukali a říkali, no, tak říkali, podívejte se, oni už to, oni už to dělají s umělé hmoty, on to má ten korpus zadní, je, je prostě s umělé hmoty, že jo říkali, no to je, no to, tak já jsem se toho hned chytil, říkám, no jasně, to víte, to, to, je není normální jako kytara, to já to mám jenom tak na cvičení doma to, a to, je proto, aby, aby to hrálo slabě, abych narušil sousedy v tom paneláku, co bydlím, že by, to by mě vyhnali s ním, tak to je, to je jenom takové jako cvičítko, to není normální nástroj. Tak oni jako to tam sklamaně tak jako odložil tu kytaru teda a zadíval se na ten futrál, říkal, ale ten futral, ten bude drahej byl krásně vyložený jako, tou, to zlatou, zlatou jako, jako látkou. A tohle. No tak, takže jsem nakonec zaplatil pár stovek za futrál a, a bylo to. Ale to se stávalo jako výjimečně.